Krade Fizi náhledy k jeho videím? Tenhle problém začal už v době, kdy se z nevinné inspirace stalo doslovné kopírování. Fizi jen vzal náhled videa a bez jakékoliv další práce prohodil obličeje a upravil pár nezbytných prvků. A v poslední době tuhle praktiku dělá častěji, než kdy jindy. To je, když bych vzal třeba Mr. Beasta, vzal jeho vlastně jako náhledový obrázek, dal si tam vlastní hlavu, tak to neberu jako inspiraci, to beru jako právě kopírování. Ale de facto já si úplně všechno vždycky vytvořím proto sám. Horší je, že nejde o pouhou inspiraci, kde Fizi na základě nápadu někoho jiného udělá vlastní dílo. Jde čistě jen o kopírování práce někoho jiného, kdy se o původním umělci ani nezmíní, nebo mu za jeho práci nezaplatí. Proč už Fizi nedělá originální tvorbu jako v minulosti, i přesto, že sklidila obrovský úspěch? Nebo je zatím něco víc, co nevidíme? Odebírej mě pro další videa.